Tak jo, skořice mletá. Ty piče. Kdyby tam byl peš, vole. Že by to byl, že se zabalili, vole. Vydrž! Tak už to spolkni. Neboj se toho. Jak se do krku víte. Vola. Jo, je ráno srad, vole, vanilkový rohlíčky, vole. Pořečovi, ne? Spolku vůbec něco. On si tam moc vlhčí. Ty myslíš ne? Zásuka, vole. Jak si to spolknout do lžicu prachu, vole. A pěkně to vodí teďka. Počkej, jestli prdne, to bude. Víš, že to tak nechutná, jak to voní. Teď to není možné. Chceš taky? No. Dejte mu ještě jednu. Jak se už asi poblul, vole. Kaš, máš to? Dobře ty. Většinou,